Skutky 13, 11 až 26. Nebo 3, 11 až 26, tak. Zatím se držel Petra a Jana, všechen lid se k ním seběhl do sloupoví, které se nazývá Šalamounovo. A byli vyděšeni. Když to Petr uviděl, promluvil k lidu. Muži izraelští, proč nad tím žasnete? A proč tak upřeně hledíte na nás? Jako kdybychom vlastní mocí nebo zbožností způsobili, že on chodí. Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jákobův. Bůh našich otců oslavil svého služebníka Ježíše, kterého vy jste vydali a zřekli se ho před tváří Piláta, když se ho rozhodl propustit. Svatého a spravedlivého jste se zřekli a vyžádali jste si, aby vám byl darován muž vrah. Zabili jste původce života, kterého Bůh vzkřísil z mrtvých, my jsme toho svědky. A toho muže, kterého vidíte a znáte, na základě víry v Ježíšovo jméno, toto jméno upevnilo a víra, která je skrze něho, mu dala toto plné zdraví před očima vás všech. A nyní, bratři, vím, že jste to udělali z nevědomosti, stejně jako vaši vůdcové. Bůh však takto splnil, co předem ohlásil ústy všech proroků, že jeho mesiáš bude trpět. Učiňte tedy pokání a obraťte se, aby byly vymazány vaše hříchy a přišly časy osvěžení od Pánovy tváře a aby poslal určeného vám mesiáše Ježíše. Nebe ho musí přijmout až do času obnovy všech věcí, jak o tom Bůh od věku mluvil ústy všech svých svatých proroků. Mojžíš řekl, proroka vám vzbudí Pán, váš Bůh, z vašich bratrů, jako vzbudil mne. Toho budete poslouchat ve všem, co by vám řekl. A stane se, že každá duše, která neuposlechne toho proroka, bude vyhlazena z lidu. Také všichni proroci, kteří mluvili od Samuela dále, zvěstovali i tyto dny. Vy jste synové proroku a smlouvy, kterou Bůh uzavřel s vašimi otci, když řekl Abrahamovi. A v tvém semeni budou požehnány všechny rodiny země. Vám nejprve Bůh vzbudil svého služebníka a poslal ho, aby vám požehnal tím, že každého z vás odvrátí od vašich špatností. To je dnešní text. Ale ještě než se do něj pustíme, ještě jednou bych vás chtěl všechny pozdravit. Dobré ráno všem. Po třech týdnech se vracíme do knihy Skutků. Jsme zpět ve třetí kapitole, v její druhé půlce. A jsme uprostřed laviny událostí, kterou spustilo uzdravení chromého muže. Člověka, který byl od narození chromý, nemohl chodit a který byl vždycky přinášen před krásnou bránu, aby si vyprosil almužnu od těch, kteří vstupovali do chrámu. A teď najednou skáče, pobíhá kolem Petra s Janem, hlasitě chválí Boha, prostě nevím, jestli si dokážete představit, asi jako kdyby teďka vyskočil, já nevím kdo, nechci jmenovat, a začal by tady běhat do kolečka a křepčít asi si to moc nedokážem představit, ale něco tak nějak tak to asi vypadalo. Prostě to, co začalo někde nenápadně mimo chrám, dneska bychom řekli mimo reflektory kamer, mimo zájmu veřejnosti, prostě před branou venku, vně, tak najednou prostě prochází Petr s Janem, dají to, co mají, a ten muž s nima vchází do chrámu a běhá a všichni ho poznávají. Prostě to, co se stalo, se najednou dostalo do centra pozornosti. Je to něco neobvyklého, prostě nabouralo to běžný režim. Prostě představte si čas modliteb, čas rozjímání a teď tam někdo začne běhat. Prostě nabouralo to úplně všechno, co tam bylo. A tak pojďme za ostatníma a pojďme se tam podívat. Pojďme číst a pojďme se ponořit do toho příběhu, který nám je takto nastíněn v druhé polovině, nebo vlastně v celé té třetí kapitole. Každý v chrámu ví, nebo aspoň už o tom slyšel, co se stalo. Prostě to nešlo, taková zpráva se šíří jako lavina. Prostě každý v chrámu ví, prostě došlo tady k uzdravení. Od narození chromý muž tady prostě najednou běhá, skáče radostí, drží se Petra a Jana, všichni jdou za nima a
čekají, co bude dál. Všichni se kolem jich srocují. Prostě není to běžnou událostí, aby se stala taková věc. Není to na denním pořádku. Ano, byl to nějaký Ježíš před časem, který tyto věci dělal po 3 roky, když chodil v Izraeli. Možná někteří z toho chrámu i viděli, se toho účastnili, byli účastní některého z těch zázraků. Ale tento Ježíš už tu není. Tohoto Ježíše oni usmrtili před nějakým časem. Vydali ho prostě Římanům na smrt. A teď tu stojí apoštole a oni před nimi strnulí v úžasu a zděšení. Co to má znamenat? Najednou jsou tu dva muži, kteří se vykazují stejnými skutky. Vykazují se stejnými zázraky, jaké dělal Ježíš. Co s námi bude? Co se tu děje? A musel jsem v tuhle tu chvíli myslet na slova, nebo na, ano, na slova proroka Izajáše ze 6. kapitoly, kdy on prožívá setkání s Bohem. A on v té 6. kapitole je napsáno tady tohleto. V roce, kdy zemřel král Uziáš, jsem viděl panovníka sedícího na trůnu vysokém a vyvýšeném. A lem jeho rouka naplňoval chrám. Nad ním stáli serafové, kteří měli, každý měl po 6 křídlech, 2 si zakrývali tvář a 2 si zakrývali nohy a 2 létali. A jeden na druhého volal, svatý, svatý, svatý je Hospodin zástupů. Celá země je plná jeho slávy. A čepy prahu se otřásaly od hlasu toho, který volal, a dům byl plný kouře. I řekl jsem, běda mi, jsem zničen, protože jsem člověk nečistých hrtů a bydlím uprostřed lidů nečistých hrtů a mé oči viděly krále, Hospodina zástupu. V tom ke mně přilétl jeden z těch serafů a v ruce měl žhavý uhel, který vzal s kleštěmi z oltáře. Dotkl jsem jich úst a řekl, hle, tento uhel se dotkl tvých chtů, tvá vina je odvrácen a tvůj hřích je smířen. Tyhle ty verše mi okamžitě naskočily, když jsem myslel nebo přemýšlel na tou situaci, která se děje. Prostě ti lidé se stali součástí něčeho, čemu nerozumí. A to vždy kromě úžasu vyvolává i strach. A tak můžeme sledovat Petra, který stejně jako o letnicích i teď využívá té nastalé situace ke zvěstování Božího slova. Ke zvěstování evangelia. Jsou připraveni poslouchat. Jsou v chrámu v čase odpolední modlitby. A podobně jako když se Ježíš postavil na začátku své služby v synagoze a četl z Izajáše, duch Hospodinův je nade mnou, proto mne pomazal, abych přinesl chudým radostnou zvěst, poslal mne, abych prohlásil zajacům propuštění a slepým vrácením zraku, abych propustil zdetané na svobodu, abych vyhlásil léto milosti Hospodinovi, pak zavřel knihu, dal ji sluhovi a posadil se a oči všech synagozy byly upřeny na něj. To je z Lukáše. A stejně tak teďka jsou upřeny všechny oči těch lidí na Petra s Janem a čekají, co se bude dít. Co bude? Dívají se na ně všichni. A tak první, co slyšíme z jejich úst, a co si myslím, že je strašně důležité, je ne my a naší mocí tento stojí před vámi. To je hrozně důležité. V každém okamžiku si musíme uvědomovat, že ne nám, ale Bohu patří sláva. Že jsme jen služebníci, kteří vykonali, co vykonat měli. Efeským 9:10 říká, když jsme jeho dílo stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich žili. Ne my sami děláme ty skutky. Ne, my sami jsme si je vymysleli, ne naší mocí, ale Pán Bůh nás do nich staví. Pán Bůh nám je dává. Nesmíme si přivlastnit Boží slávu a nesmíme nechat ani druhé, aby zůstali v tomto omylu. Jediné, čeho bychom ti dosáhli, je nejdřív neštěstí své a pak i neštěstí těch druhých. Ve Skutcích 12 je popsána situace kolem Heroda. Skutky 12, 21 až 23. Ve stanovený den zasedl Herodes v královském brůchu na trůn a pronesl k ním řeč. Lid začal provolávat. To mluví Bůh, ne člověk.
A tu jej postihl anděl páně za to, že si přivlastnil čest patřící jen Bohu. Zemřel rozežrán červy. Tak dopadl muž, který si přivlastnil boží slávu. Přivlastnil si něco, co mu nepatří. Bůh není hej nebo počkej. On svou slávu nikomu nedá. A tak tím prohlášením vlastně Petr a Jan uklidňují zástup, který před nimi stojí, aby byl připraven slyšet slovo, které má moc zachránit člověka, protože není lidskou filozofií ani naukou, ale božím poselstvím k člověku, které má moc proměnit srdce člověka. A tak to Petrovo kázání můžeme rozdělit vlastně do tří částí, kdy verše 13 až 16 popisují a představují, kdo je to Pán Bůh, představují Pána Ježíše Krista, popisují to, co se stalo a identifikují Židy s jejich Bohem, s tím, koho vyznávali, ke komu se hlásili. 17.20 to je popis jejich současnosti a verše 21 až 26 mohli bychom tam vypíchnout spoustu věcí. Myslím si, že to nejdůležitější, co pro mě teda to, co tam je, že jim tam zdůrazňuje Pavel a Petr, vy jste synové. Vy jste synové proroků, vy jste synové smlouvy. A tak pojďme pomaličku zpět ke kázání, zpět ke slovům, které Petr v ten pravý čas na správném místě předával lidem. Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jákobův, Bůh našich otců, oslavil svého služebníka Ježíše, kterého vy jste vydali a zřekli se ho před páří Piláta, když se ho rozhodl propustit. Svatého a spravedlivost jste se zřekli a vyžádali jste si, aby vám byl darován muž vrah. Zabili jste původce života, který ho Bůh vzkřísil z mrtvých. My jsme toho svědky. A toho muže, kterého vidíte a znáte, na základě víry v Ježíšovo jméno toto jméno upevnilo a víra, která je skrze něho, mu dala toto plné zdraví před očima vás všech. A tak můžeme pozorovat, jak ti dva stojí s nesmírnou odvahou, ale rázností a připomínají všem přítomným, kdo to je Hospodin. Připomínají všem přítomným, kdo to je Pán Ježíš Kristus. Že to je ten, kterého se zřekli. Že to je ten, kterého vydali do rukou Římanů. Že to je ten, kterého Bůh oslavil. Ve vykonstruovaném procesu jste se zbavili svatého a spravedlivého a vyžádali jste si místo něj vraha. Přednedávnem tu Pepa mluvil o tom, že nejdřív musí být pokořena lidská pýcha, aby potom člověk začal hledat to, co potřebuje najít na správném místě. A tak tu zástup stojí a z Petrových úst tváří v tvář naslouchá těm nejtěžším obviněním. Zbavili jste se původce života. Aktivně jste se podělili a nejen někde mlčky a zpovzdáli, argumentuje Petr. Zbavili jste se původce života, kterého však Bůh vzkřísil z mrtvých. Smrt na něj nemá nárok. Vězte tedy na základě víry v jeho jméno, v jeho vzkříšení, tu ten stojí zdravý. Teprve až teď, když jim všechno vysvětlil, dává jim odpověď na jejich otázku, kterou měli vepsanou v očích, kdo uzdravil. Jestli oni nebo... Prostě popsal jim všechno, začal od začátku. A teprve, až si je jistý, že chápou, že to nebyli oni, ale že to je boží mocí skrze jméno Pána Ježíše Krista a jeho vzkříšení, tu ten člověk stojí živý a zdravý. A to mi znova připomíná i naši zodpovědnost. Představovat lidem, přinášet lidem ne to, co si myslíme o Bohu, jaký je, ale to, jak on sám sebe představuje. Ne naše úpravy, ne skutečnost. Že musíme nasměrovat zpět z lidí k Bohu, k jejich stvořiteli. Prostě Petr tady bez ovadlu vynesl na světlo
v jakém skutečném postavení se Židé ke svému Bohu nachází. A stejně tak musíme i my k lidem, kteří jsou kolem nás. Stojí tu v chrámu, ale Hospodina neznají. Myslí si, že ho uctívají, ale přitom se ho zřekli a otočili se k němu zády. Jak je to s námi? Kde stojíme my? Jak jsme na tom? Stojíme v pravdě, anebo potřebujeme probudit? Otevřít oči? A tak myslím si, že to musí být i základem na začátku našeho svědectví. Otevřít lidem oči, kde stojí, v jakém postavení stojí vůči svému stvořiteli. Že to není všecko OK, že to není v pohodě. Prostě připomenout, kým je pro člověka Bůh a Pán Ježíš Kristus a v jakém postavení se vůči němu nacházíme. Viděl jsem na světlo, jak si stojí před Bohem. Ukázal, kdo je Bůh a ukázal jim, kdo jsou a kde stojí oni. A pokračuje. A nyní, bratři, vím, že jste to udělali z nevědomosti. Stejně jako vaši vůdcové, Bůh však takto splnil, co předem ohlásil ústy všech proroků, že jeho Mesiáš bude trpět. Učiňte tedy pokání a obraťte se, aby byly smazány vaše hříchy a přišly časy osvěžení od Pánovy tváře a aby poslal určeného vám Mesiáše Ježíše. Židé nepoznali den svého navštívení. Bůh přišel na svět jako člověk, přijímá křest jako člověk, podřizuje se zákonu jako člověk. Umírá jako hříšník, jako člověk, ačkoliv hříchu neučinil. Jediný, kdo byl schopen naplnit zákon a obstát. A Petr tam zdůrazňuje, co předem ohlásil ústy všech svých proroků. Pojďme si přečíst snad za všechny, jak to popisuje Izajáš. Izajáš 53. A tam stojí toto. Kdo by jen uvěřil zprávě, kterou jsme slyšeli? A při kom se zjevila Hospodinova paže? Vyrostl před ním jako výhonek a jako kořen z vyprahlé země. Neměl vzezření ani důstojnost, abychom na něho hleděli s úctou, ani vzhled, abychom po něm toužili. Opovržený a lidmi zavržený. Muž bolesti, který znal nemoci. Jako někdo, před nímž člověk skryje tvář. Všemi opovržený, takže jsme si ho nevážili. Jenže to byly naše nemoci, které snášel, a naše bolesti, které nesl. A my jsme si o něm mysleli, že je zasažen a ubit Bohem a zkrušen. Ale on byl proboden za naše přestoupení, zdeptán za naše provinění. Na něho dolehla kázeň pro náš pokoj a jeho šrámy jsme uzdraveni. My všichni jsme zbloudili jako ovce. Jeden každý jsme se obrátili na svou cestu a Hospodin na něho nechal dopadnout vinu nás všech. Byl zdrcen, ale pokořil se a neotevřel ústa. Jako beránek vedený na porážku, jako ovce před stříjači byl němý, ústa neotevřel. Skrze útlak a soud byl vzat. Kdo se bude zabývat jeho údělem? Neboť byl vyťat ze země živých, jeho rána přišla za přestoupení mého lidu. A určili mu hrob mezi ničemi, ale byl s bohatým ve své smrti, protože se nedopustil násilí a v jeho ústech nebylo lsti. Hospodin si přál zdeptat ho nemocí. Když položí svou duši jako oběť za vinu, uvidí potomstvo, prodlouží své dny a Hospodinovo přání se jeho prostřednictvím zdaří. Z námahy své duše uvidí voce a nasytí se. Svým poznáním můj spravedlivý otrok ospravedlní mnohé a jejich provinění on sám ponese. Proto mu dám podíl ve velkých zástupech a s nespočetnými bude dělit kořist, protože vylil na smrt svou duši a byl započten mezi sporné. On odnesl hřích mnohých a je přímluvcem za sporné. Byla to předem připravená cesta, aby člověk mohl být smířen se svým stvořitelem. A tak Petr v těch verších 17 až 20 říká jakési B,
když předtím řekl A. Ukazuje všem, kudy vede cesta ven. Učiňte tedy pokání a obraťte se, aby byly smazány vaše hříchy a aby přišly časy osvěžení od Pánovy tváře a aby poslal učeného vám Mesiáše Ježíše. Ukazuje všem, že skrze pokání a obrácení vede cesta, což bylo nemožné pro každého člověka pro jeho hřích, ale nyní to je možné. Je to možné díky Bohem darované spravedlnosti, když byl hřích potrestán na Pánu Ježíši Kristu. A tak jako se roztrhla chrámová opona, která oddělovala svatyni svatých, tak je Kristovou smrtí otevřen most milosti mezi Bohem a člověkem. A jeho závoru zvedá pokání. Vyznání hříchu, prosba o odpuštění. Aby každý, kdo tak učiní, mohl vejít a bezpečně přijít do Boží přítomnosti. Nelze zaplatit. Sám se modlil ani zlatem, ani stříbrem, ani drahým kamením. Prostě nelze. Pokání, odpuštění otvírá dveře, kterými můžeme projít. Jinými slovy, udělali jste, co jste udělali, ale ještě je čas to změnit. Je čas prosit, žádat o odpuštění, o milost, ještě je čas vrátit se ke svému Bohu. A proto Pán Ježíš Kristus přišel, abychom znova poznali, uviděli a také se jednou potkali se svým Bohem a nemuseli mít z toho strach. Nemuseli se toho setkání bát. Ten závěr toho jeho povídání pokračuje slovy Petr. Nebe ho musí přijmout až do času obnovy všech věcí, jak o tom Bůh od věků mluvil ústy všech svých svatých proroků. Mojžíš řekl, proroka vám zbudí Pán, váš Bůh, z vašich bratrů, jako vzbudil mne. Toho budete poslouchat ve všem, co by vám řekl. A stane se, že každá duše, která neuposlechne toho proroka, bude vyhlazena z lidu. Také všichni proroci, kteří mluvili od Samuela dále, zvěstovali i tyto dny. Vy jste synové proroku a smlouvy, kterou Bůh uzavřel s vašimi otci, když řekl Abrahamovi, a v tvém semeni budou požehnány všechny rodiny země. Vám nejprve Bůh zbodil svého služebníka a poslal ho, aby vám požehnal tím, že každého z vás odvrátí od vašich špatností. Toto jsou závěrečná slova Petrova kázání v chrámu, tak jak je zaznamenal Lukáš, předtím, než je chrámová stráž a saducové stihli prostě umlčet a vzít sebou a sadit do vězení. Prostě Petr tady znovu připomíná proroky. Připomíná tady Mojžíše jako autority, kterým důvěřovali, kterým byli v synagogách a v chrámu vyučováni a kterým se snažili jako božím služebníkům podřizovat, protože jim Pán Bůh svěřil své slovo. Svěřil jim autoritu. Jako ti, kteří s ním chodili, kterým bylo to boží slovo svěřeno. A tak myslím, že i z tohoto titulu je opravdu jedno z těch nejdůležitějších v tomhletom úseku pro ty posluchače, kteří stojí před Petrem, že jsou nazváni syny. Syny těchto proroků. Syny této smlouvy. To, co jste každou neděli slýchali, nebo, pardon, to, co jste každou sobotu slýchali v synagoze, v chrámu, to se stalo skutečností. To, co Pán Bůh slíbil, to, co Hospodin slíbil vašim otcům, teď vyplnil vám. A já vám to dosvědčuji. Já vám to předkládám. Já jsem toho svědkem. Ježíš nepřišel smlouvu zákon změnit nebo zrušit, ale naplnit. Pro vás, před vašima očima, pro vás, syny proroku, syny smlouvy. Matouš 5.17 se píše, nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem je zrušit, nejbrž naplnit. Kristus je naplněním božích proroctví, boží smlouvy. Přijměte tedy požehnání, které přichází s odpuštěním skrze víru v Pána Ježíše Krista. To je poselství toho Petrova slova. Skutky 4.12, jenom o kapitelu dál stojí napsáno, a v nikom jiném není záchrana, neboť není pod nebem jiného jména daného lidem, v němž bychom měli být zachráněni.
Kdybych to měl celé shrnout, to povídání, víte co, mohli bychom jít verš po verši a rozebírat, co to nebo ono znamená. Ale v tuto chvíli je pro mě důležitější, abychom to vnímali jako jeden velký celek. Abychom vnímali a pozorovali Petra, jak tam stojí s tím Janem a jak je to jeho kázání vystavěno. Že prostě si uvědomuje, před kým stojí a podle toho mluví. Podle toho připomíná ty skutečnosti. Že můžeme pozorovat Petra s Janem s jakou odvahou, ale taky pokorou, láskou, stojí ve skutcích, které jim připravil Bůh a vysvětlují evangelium velkému zástupu lidí. Petr jako žid židům zvěstuje, připomíná, kdo je jejich Bůh. Jak si vůči němu stojí, ale taky, kudy vede cesta ven. Identifikuje své posluchači s ním a jeho slovem, protože ví, že ho znají a že jim ho je třeba připomenout. Připomenout, aby se v něm poznali a mohli tak pochopit vážnost svého postavení a najít východisko, jímž je odpuštění hříchů skrze víru v Pána Ježíše Krista. A tak, co to znamená pro nás, když se díváme na Petra, jak tady stojí a káže? Potřebujeme chodit stejně jako oni, s očima otevřenýma pro boží skutky, které nám on připravil, které můžeme, ale hlavně taky máme konat. Když řekneme A, musí zaznít také B. A to nejdůležitější, ale možná taky nejtěžší na tom B je, že to musíme říkat tak, aby nám ty lidi rozuměli. Prostě tak, jak rozuměli Petrovi, když jim vysvětloval, kdo je Bůh, kdo je Kristus a kde jsou oni, abychom pochopili, kde jsou lidé, aby stejně tak oni pochopili, kdo je jejich Bůh a kde vůči němu stojí. Aby prostě tak, jak rozuměli Petrovi, rozuměli i dneska nám, po 2000 letech. Dnes před námi stojí, nebo nestojí Židé, stojí před námi jiní posluchači. A potřebujeme vědět, co potřebují slyšet, aby pochopili, kdo je jejich Bůh a v jakém postavení vůči němu jsou. Aby i dnes, po těch 2000 letech, mohli dojít smíření. Římanům 10:9 až 15 se píše. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Srdcem se věří k spravedlnosti a ústy se vyznává k záchraně. Neboť písmo praví, každý, kdo v něho věří, nebude zahanben. Není rozdíl mezi Židem a Řekem, vždyť nadevším je týž Pán. Štědrý ke všem, kdo ho vzývají, neboť každý, kdo by vzýval Pánovu jméno, bude zachráněn. Ale jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili? A jak mohou uvěřit v toho, o kom neslyšeli? A jak mohou slyšet bez toho, kdo hlásá? A jak mohou hlásat, nebyli-li posláni? Jak je napsáno, jak krásné jsou nohy těch, kteří zvěstují pokoj, těch, kteří zvěstují dobré noviny. Lidi, to mají být naše nohy. My jsme posláni, každý jeden z nás. Amen.